Dnes pro vás mám, milé ženy, několik vět, kterými velmi snadno zabijete u muže touhu i vzrušení. Které věty byste jako dokonalé milenky nikdy neměli vypustit z úst? První věta je následující. Ještě ti stojí. No, řekněme si upřímně, tuhle větu asi nechce slyšet vůbec žádný muž. Nejde totiž až tolik o tu erekci, jako spíš o fakt, že vy jako žena uvnitř necítíte rozdíl. A fakt si ani nepřejte vědět, jak je to ponižující pro muže zjistit, když mu to dojde, že vy vlastně vevnitř necítíte, jestli tam ještě je nebo už ne. Jestli si tedy nejste jisté, podívejte se a nebo vyzkoušejte techniku sání, kterou jsme probírali v jednom z předchozích videí společně a velmi do detailů, abyste partnerovi zase pomohli tu erekci touhle orální technikou nahodit zpět. Každopádně ale věta "ještě ti stojí" je na blacklistu zakázaných vět a vřele vám ji nedoporučuju. A hned tu máme další způsob komunikace, který teda taky patří na blacklist. Nepokoušejte se partnera naladit větou "jak pak se má náš bambulínek, samprňousek, princezna Sofie, jo, vzpomínáte?" Muž má v takové chvíli pocit, že se ocitl nedopatřením na nějaké dětské narozeninové párty. A pochopte, to v něm opravdu testosteron ani vášeň nenastartuje. Jenže vy, pokud chcete být skvělá milenka, tak v něm tu testosteronovou touhu trochu vybudit chcete. To je váš úkol, jeden z těch klíčových. Takže prostě použijte nějaký, řekněme, obrazně testosteronový název. Potřebujete nějaké mužné jméno pro jeho mužskou chloubu. Třeba tygr, borec, reskátor, divoch, Chuck Norris. Nebo prostě něco testosteronového, ideálně s písmenkem R. Případně přijďte na náš kurz Umění potěšit muže, kde se učíme nejenom jak správně oslovit mužskou chloubu, ale jak k ní i správně a efektivně přistupovat, aby vám to ve vztahu fungovalo a aby jste oba dva dostávali v tom sexu to, co potřebujete, jak vy jako žena, tak i váš partner jako muž. No a pokud se stydíte přijít na kurz mezi další ženy, což upřímně naprosto chápu, můžete si potrénovat některé výrazy a i řadu jiné erotické, svůdné, touhu vytvářející komunikace v našem onlineovém kurzu Erotická komunikace, kde v podobě videí můžete jednak samozřejmě nasát spoustu informací, jak vést erotické svůdné dialogy. Také tam najdete spoustu slovníčků, které vás můžou inspirovat a řadu cvičení, která můžou prolomit mnohá tabu ve vašem vztahu. A ta cvičení, ta jsou opravdu esenciální a zásadní, protože nikdo z nás jsme neměli šanci se učit mluvit o sexu otevřeně a používat některé výrazy v rámci komunikace třeba v rodině. Takže dá se říct, že tohle nikdo z nás neumí a ti, kteří mají víc praxe, jsou samozřejmě ve výhodě. Tímhle kurzem, onlineovým kurzem Erotická komunikace, se ale do té výhody můžete dostat i vy, a to ať už partnera máte nebo ne. Mám pro vás ještě další dvě věty, které muži nechtějí slyšet při sexu za žádných okolností a které bychom jim my ženy rozhodně neměli říkat. Řekneme si je hnedka v zápětí na stránkách www.sex-cafe.cz, kde po registraci získáte okamžitě přístup zdarma na týden k celému našemu programu a můžete se v rámci toho programu dodívat právě i na tohle video. Najdete ho tam pod názvem, pod kterým jste jej našli, ať už na YouTube, nebo na Facebooku, nebo kdekoliv jinde, kde nás sledujete. A zároveň se, kromě tohoto videa a těch dalších věd, které byste neměli mužům říkat při sexu, můžete podívat i na spoustu jiných typů a rad právě ohledně erotické a intimní komunikace a vzájemné psychologie ve vztahu.
I tohle téma máme v programu Sex Café zpracované poměrně do detailu, z mnoha různých úhlů pohledu a těch 40 hodin videí, která v našem programu najdete, vás můžou inspirovat i v lecčems dalším, pokud se pustíte do cvičení, ať už jste sami nebo ve vztahu. Takže www.sex-café.cz a my si hnedka řekneme další věty, které muži opravdu neradi slyší při sexu a v podstatě je zbaví vzrušení a někdy i možnosti.